Michal Žídek je jedním z mála našich rozhodčích úrovně WBSC a bývá nominován na nejprestižnější turnaje roku v mezinárodním kontextu. Letos to byl například ženský Premier Cup v Itálii, kde rozhodoval i finálový duel z pozice za domácí metou. Působí také jako lektor školení rozhodčích. Michal Žídek dostává cenu za mezinárodní reprezentaci. David Kotala rozhoduje 6 let a letos se dostal do skupiny A-Master extraligových rozhodčích. V českých ligách zaznamenal v sezóně rekordních 85 utkání. Pokud započítáme i zápasy z mládežnických turnajů, tak se dostaneme na neuvěřitelný počet 119 utkání v sezóně 2021. David Kotala získává cenu za progres roku 2021 a stává se nováčkem roku extraligové skupiny.